To jde Sára nebo ty? Sára? Ano, zvedněte. Ano. Tak, a to je ono, nespěchej. Nebojuj, kontroluj. Dotláčej tu. Ano, vrať se hned. Vrať se. Ano. Odlehčí to zase na vnější otěži. Nebojuj do toho, nechtěj odskakovat z dálky. Klid naprostej, dívej se. Máš na to čas teďka, hezky se dívej, až do zaběj. Rovně. To je ono. Ano, a zase na ten kruh. Pomaloučku zpátky, musíš včas reagovat. Tak, výborně. Ano, paní, super.